the beige expands between the two extremes. Reality begins to flicker. Vítám vás naše seriálu zapaříme a je to u dalšího dílu. Mountain Blade, nepokračuju tam, kde jsem skončil. A je to u Rayvadinu. A jo, podívejte, za sobě ještě mám. Mám 40 tisíc, což je velice dost. Na to, abych už začal směřovat svoje síly třeba. Kam? A! Ah, hrad na lak. No. Myslím, že by to chtělo verček. Přesně tam si určím cíl. Ale abych nebyl tak blbej, tak vemu 100 svých nejlepších bojovníků z hradu Yulma. Co? V obležení? To snad ne! Kdo pak oblíhá můj hrad Yulma? Kdo pak si koleduje o... A o výprask, co? Posádka, nikdo neoblíhá můj hrad Yulma. Postavit zde hradní posádku. Výborně. Výborně. Takže, máme nájemného šermíře. Vergiská stráž je na maximum. Takže tam dáme Vergiso se šermíře. Já to tam všechno seknu. A vemu jen ty nejlepší a nejsilnější bojovníky. Nájemný jezdec pryč. Nácký ozbrojenec pryč. Svatský rytíř. Ten má tu palici. To bych klidně mohl nechat použít. Má štít a palici. Svatský rytíře si nechám. Není to obouručák, takže to je dobrý. Vajerický veterán. Těch mám, ty podívejte, kolik mám. Nájemná jízda 40, ty vole. Podívejte, kolik je. Vajerický rytíř, ty tam dám všechny. A je čas si vybrat. Nájemný ozbrojenec. Beru všechny. Beru si lučišník. Ten je na maximum, ale vemu tady ty seržanty. Vajerická pěchota, není... No aha, a počkat. Je to všechno na maximum, aha. U těch lučišníků si nejsem úplně jistý. Rodovský kopiník veterán. Nájemný šermíř bohužel není na maximum. Ale vajerická stráž by měla být. Šermíř. No, dáme tam všechny. Uvidíme, jestli bude něco lepšího než oni. Lukostřelci. Ostrostřelci, ty jsou taky hodně dobrý. Nájemný kušník, no co to je, to je vetež. Stepní nájezdník, svatský seržant! Svatská pěchota. Nájemný jezdec. Svatský ozbrojenec. Nájemná jízda, no. Je čas musím se pohlídnout. A tady ten má štít a meč. Tak to by neměl být problém ho vzít. A teď naberu ještě rodovský kopiník veterán. Co dodat? Potřebuji něco lepšího. Tak to bude vardická pěchota asi. A nebo 20 lučišníků. Vemu 20 lučišníků. Necelých 20. Dosaženo maximální kapacity. Já odjíždím a jdu se vrhnout na hrad. No co, nahrad na verček. Samozřejmě to nedopadne asi dobře, ale... Zkusíme to! Musíme zničit verček! Musíme se konečně dostat dál.
Už by bylo na čase, abych dobil verček. Tak pojď, koni. A jsem tady. Kolikže jich je? 400! Jdem do nich. Jako nejlepší inženýr v družině 4 Bunduk odhaduje, že stavba dostatečného počtu žebříků pro útok na Hradovi potrvá 6 hodin. A on dokonce utek, Lord. Výborně. Hned se mi to líbí. Verček bude dobit. Vez vojsko do útoku! Ježiště, klučištíku! Cože, už mi někdo chcípnul? Jsem zabitý ve té klučištíky. No snad ne! Hní se! Musím dobít verček! Podívejte ho, dětka. Musím ho zabít. Jeden lučišník dole. Do hlavy! A je po něm. Zbavil jsem se dost lučišníků, ale ještě to není pořád dostatek. A je po něm. Tam jsou další. Uhni, uhni, uhni! Do hlavy! Chcípněte! Těsně vedle! Ha! Podívejte, samá hlava! A tamhle další. Ještě, že neumí střílet. Tua! Chce to šípy! Tua! Odkaď, vyparchanti! Oni jsou tady dole! Kde má meč? Děláte si prdel? Pěstí dostaneš! Kde má meč? Tě umláče pěstí! Někde jsem nechal meč? Co to je? Meč! Můj meč! Odkaď! Odkaď, pro boha! Nechal jsem se schovat do rohu. On je tady v rohu! On je tady schovaný za kepenec! Tohle není Counter-Strike, ty idioté! A šípy! Seber ty šípy! No tak! Jo, to bude můj. Verček bude můj. Šípy. A mám šípy. Sakra, to je ale nějaký moc veliký město. Kde to řve, pro boha? Tamhle dole. Podívejte, to jsou samý vetešáci. Jak to, že je pro... Je to prostřelím, to nic neudělá. Takovej bůk. A tady můžu střílet, 106. Je do hlavy. Do hlavy, ježiš, oni se tady vyrojili. Jedna hlava, druhá hlava. Tohle nejsou bojovníci. Do hlavy, všechny! Podívejte, jak jim to střílím do hlavy. To je výborný. Tři ušípy. Ne! Tenhle nechtěl spadnout, rychle pryč! Kurva! Přežil jsem to. Rychle nahoru.
Dorazili noví nepřátelé. Šipy. Sportovní luk. Já nechci sportovní. Co pak se sportovním lukem někoho zabiju? Zase dorazili posily, jo. Ty mý bojovníci jsou nějaký nabušený. Au! Jo, posily dorazili, aha. Legola se vloží do bitvy. Když to třeba věří, kurňa! Ne! Pomoc! Pomoc! Nemůj štít! Zabito. Počkáme do zítřka, potřebuju trošku. Potřebuji trošku dvohýlovat sebe. Jak je na to moje družina? Jak potřeba vidět, jak je na to moje družina? Ale počkám do zítřka. No. Stavba bude trvat 6 hodin. Já se mezi tím zregeneruju a vyrazím, jo, dej mi 19 denárů. A vez vojsko do útoku. Ježiš, zase miliarda lučišníků. Zase musím sundat všechny. Vedle, jo, do hlavy. Udělejte ho, parchanta. Či jsou všichni tak neschopní? Zemřete, lučišníci! Podívejte, ono to neskolilo. Ježiši, oni neumějí vůbec střílet. Ale to je dobře. On spadl dolů! Je to je můj, aha! Ne, vybojovníci padají dolů! Všechny do hlavy musí jít. Ježiši, zase se spadl dolů! Šipky, nechci šipky! Já chci šipy. Šipy došly! Pojďte těch lučí šip... Ježi, kolik vás tady je? Co to šipy? Ne šipky! Potřebuju šipy! Moji bojovníci! To vám nedaruju! Zemřete nějaký můj lučišníku? Potřebuji, aby mi zdechli lučišníci, abych je obral o šípy. A tady. Pojď, dej mi nějaký šípy. Zase nic. A moje poslední posily, takže já o to všechno přijdu, no to je skvělý. Ale... Jo, a parchanti! Vylez nahoru. Tyjo, kdybych předtím nezemřel, tak to bylo úplně parádní, protože už jsem byl nahoře. Jenomže co já tady s tisíci lučišníkama mám dělat? Ještě mě tady schazujou mý idioti. Vem ty šípy. Uni, šípy, a! Tak pojďte, to je vaše smrt. Ne, vedle! Do hlavy jeden, on to přežil. A do prdele. To je nějaký navasenec! On je lepší než já! Odkaď! Tak, teď si vás musím podat všechny. Už nemám bojovníky, odkaď. Tá tamhle nahoře. Chcípni! Ještě není mrtvej!
Ježiš, to je ten šílenec, lučišník. No aspoň je dole, aspoň je mrtvej. A další! Jo! A už je po něm. Já zkusím hrát dobít sám, ale... Voštěpář! A je po něm. Tady ještě nějaký lučišník. Vypadá to, že jsem se lučišníku zbavil. Ah! Odkaď? Řvete hezky všichni. Jenom bych potřeboval šípy. Šípky! Já už ho vidím. Ježiši, když ho netrefím. Co? Tam se k ní nemůžu dostat v životě. Použijeme štít. Haha, podívejte. A je po tobě. Pěk, všechny zabiju. Haha, podívejte, blbce. Oštěpy. Musím počkat, až vyhází ty oštěpy. Mě zabije tím oštěpem. A už nemá. Jste jak zombíci. Pěkně do oka. Čím víc jich zabiju, tím to budu mít lehčí potom. Ne! Lučišník! Do zajetí! To snad ne! Můj zajatci! Tak to nebe! Verček bude můj! Kolik mám peněz? 32 tisíc. Ne, ještě cestou někoho naverbuju a zrovna to hodím do hradu. Do hospody. Nájemný jezdec, že takových peněz zase bude. Tak, zajít na tržiště. Jenomže jsem přišel o ty nejlepší a nejschopnější bojovníky. No což, co se dá dělat? Nějaký sušený maso. Prase. Musí vám to stačit. Co se dá dělat? Jsem teďka zase jako kus vetešáka. Hrad Jurma bude oslaben. Dalších 100 bojovníků. Ale získám verček. Teda pokud mi ho vůbec někdo dá. Takže vemu vázoši. Varijskou pěchotu. Ta se bude hodit. Varijský pěšák. Ne, to ne, to je vetež. Ne. Lučišníky. Rodocký kopiník. Jsem s ním. Není to nic skvělého, ale... Zbojník, fuj. Tam rovnou můžu poslat... nějakýho ubožáka. Nájemná jízda, to by šlo. A zbytek to dodatíme...
Velryský veterán. Myslím, že to bude stačit na dobití hradu. Nebo hradu. Hrad Rurma má jenom 154 mužů. Už to není tolik. Co bych si od správného hradu představoval. Ale aspoň něco. Můžu se vrhnout na verček a dobít ho a z mých ztrát si zase vemu zpátky to, co budu chtít. Vemu si ty nejsilnější bojovníky z toho, co tam mají v zajetí. Mají tam v zajetí 100 bojovníků. Takže pokud mi zemře 50-60, hravě nahradím. A těch starých špatných si zbavím a ty lepší si nechám. No kam to jedeš, proboha, Lorde Sinchře? Jen jeď! Doufám, že tam nebude zase nějaký lord. Kdybych to začátku nepodělal, kdybych tam nezemřel, tak ten hrad jsem dobil hned. Postavit je, bude mi to trvat jenom 6 hodin. Hrad Verček, neboli město Verček, už nebude město. Království Nordů. Ale království Wiregears, nebo moje dokonce. Nemám šípy, jo, oni mi ukradli. Co ještě já nemám, pro boha, mám aspoň boty. Teď by se mi šípy docela hodili. Když oni už moc lučišníků nemají, já jsem je všechny zabil. Ježiši, co tady děláš na zemi? Skákej! Uhni, uhni! Životkáť. A tamhle. Podívejte, to je dobrý lučišník. Dostávám zranění do nohy. Už vylezte, pro boha. Jak jsme na tom? Pěchota 17, lučišníci 3. Dorazili posily. To nevypadá vůbec dobře tohleto. Chci už se dostat nahoru. Potřebuju šípy. Kdyby někdy za zemi zůstal toulec s šípama, nezlobil bych se. Meč. Meč nechci! Nepřátelé, nepřátelé, 35, 33, tak se mi to líbí. Ale nějak mi přibývají mrtví bojovníci. Dorazili nepřátelé, vylez, rychle nahoru. Musím to tam mít rozšvihat. Tak co děláte? Vy mě schodíte! To co? Jsem Lord Sealor Sinchr! Jak to, že mě schazujou? Já jsem Sealor Sinchr, já mám přednost! Uhni! To je šikana mých bojovníků! Teda od mých bojovníků! Dejte mi aspoň toulec! Když je tam nepustíte! Šípy! Mám šípy! Je čas vystřídat tady ty muziky. Chcípni, chcípni, když to neumíte vy, lučišníci, který jsem sem vzal, tak to musím udělat já. Uhni, nebo tě zabiju. On mi Ježiši, co to je? Jsem zase spadnul. T
To, že jsou mý bojovníci, to je veteš. Zas budu muset zajít pro další, jo. To jsem nechtěl. Já se nahoru nedostanu. Co na mě koukáš, lučišníku? Uhni! Hele, tady je škvíra, podívejte. Co tam kropím. Zásah do hlavy. To je bug. Já ho využiju. Konečně jsem nahoře. Já mám pěst, jo. Já mám meš. Víš, kam jsem se to dostal? Pryč! Zasek jsem se! Můj štít! Já zase chcípnu! Uhni! Skoč dolů! No to snad není možný! Banda buzerantů mě zase rozsekala. Mají ještě 83 bojovníků. Tohle není vůbec hezký, musím zajít pro posily. Ježiši. Oni mě ještě chytnou nějaký blbci. Jasně, teď mě budou hnát piráti, to je skvělý. Na to jsem se těšil. Už mě banda debilů bude honit. Jako Verček už je dost oslabený, já si myslím, že by to teoreticky šlo. Vememe tady tu stráž, teď už vlastně můžu... Teď už je jedno, co já navrbuju. No, to se mi stalo, nemám šípy. Ty šípy si rozhodně musím koupit. Bez těch šípů... A! Tak, ukaž mi, jaký má šípy. Nekvalitní. No tak ty toho tady teda máš, no tak furt lepší nějaký šíp než žádnej. Musíme si dojet pro posily. Získal jsem samozřejmě nějaké zkušenosti, takže z nich úplně nejsou takový vetešáci, jenomže teďka co já můžu nabrat, že ho zhradu Jurma. Můžu nabrat rytíře, který to tam jako moc nevysekají. A rozhodně lučišníky nebrat, už si to vůbec k ničemu. Ty jsem měl nechat v hradu. Ale mít v hradu Jurma lučišníky, jenom to taky není úplně skvělá výhoda. Takže průzkumník. Ani náhodou. Takže to vemu. Vzít. Rytíři jsou aspoň silný, takže je vemu. Když na dobývání hradu, měli jste pravdu, nejsou moc dobrý. Jenomže já už si nemůžu moc vybírat. A musím brát to, co mi padne pod ruku. První várku jsem si vybral. To šlo. Ale teďka musím zaútočit na Verček zase s plnou silou. Teď to kráty s šípama. Horší je, že mě ty pacholci nepustí přes střed. Takže hlavně nesmím umřít jako první. Tentokrát už musím přežít. 109 ze 117. 109 pořád, 109. Pořád jsou všichni raněný. To není dobrý. 111, a už to je lepší. 112. Myslím, že těch 117 do 6 hodin by mohlo být. Tak, tentokrát nesmím zklamat. Jasně, oni zběhli.
Tak jako co já si že zběhli? Musíme vyhrát, jinak bude po morálce a já všechno mi uteče. To je tím, že mám nízkou morálku. Tím je to ještě horší. Mě házej oštěpím. Katrin řezník už běží nahoru. Katrin už zemřela, jsem slyšel. Ale jako kdybych zůstal poslední, já si věřím, že bych je tady vysekal. Ne! Vzal jsem spojeneckou jednotku. Do hlavy! Ježiši, uhni! Ježiši! Nesrte se mi sem! Jak jsme na tom? Jejich ztráty. 4 mi 8. No to je výborný, výborný začátek. Mých 9 a zraněných 7. Takže jako já už to vidím úplně jasně, jak to skončí. Jejich 7 a mých 20. No a přibývají. Dobývání tohohle hradu není žádná sranda. Nizare, koukej něco předvíst. Za chvíli se dostanu na řadu. Jak mě odstrčil! To je šmejt. No uhni, parchanti! Dívejte, co já tady můžu udělat. A tamhle je něčí hlava. Ne! Já chci zabíjet! Jo, to je moje jednotka, no tak to jsem si pomohl. Jak jsme na tom? Mých 50, jejich 19. To je výborný. Věřím si, věřím si. Zase dorazili posily na úmrtí potřebu. Že jako tohle nebyl dobrý tak, ale... Doufám, že ten verček dostanu, když jsem na něj... Když mám takový ztráty. A tamhle. Už tam zase není. Zásah do hlavy. On mi uhne. Zase mi uhne! Už se konečně dostali nahoru. A jejich ztráty se začínají zvětšovat. Zatímco moje... Zmenšovat. Výborně! Nech mi můj stráž! Cípni! Jo! Zabiju tě! Ne, ne, ne! Co se to stalo? Musím rychle pryč! Nepolevujte v boji!
Jejich ztráty! Jo, to bude můj hrad! Tohle bude můj hrad! Nebo město moje! Jdeme se vypořádat se zbytkem. Mě po vás! Verček je možná. Možná můj. Je na čase si vybrat. Nájemná jízda. Tady... Varyjský rytíř, ty musí mít. Lukostřelec. Jezdec, veterán, pěšák. Tak, tady ty rodovský seržanty beru všechny. Veterán! Rodovský ostrostřelec! Svatský rytíř! Svatská pěchota. Ostrostřelec. Ozbrojenec. Pěšák nic moc. Jedeme od spoda. Je to nájemný kušník nic moc. Merský lučišník, jezdec. Mezi váma už bych si teda moc asi nevybral. Ale kušník se štítem a mečem, není špatný. Ne. Já myslím, že je. Takže to vememe. Lučišníky. No a více já už vás vzejít nemůžu. Tak. Výborně! Co si můžeme vzít? Nic. Možná šípy. No. Kergické šípy jsou asi určitě... to jsou kergické šípy, které bych si přál. Dokonce med. Podívejte, oni po sobě i něco nechali. Tak. Podívejte, dokonce si zde můžu někoho navybovat. Jsem v krčmě, kterou jsem právě dobil. Vstoupit do hradu. Bylo by to dobrý, kdybych měl tady svoji truhlu. Lady Miar, Lord Castor z Veluky a princ zvaný Bastard. Ne, Bastarde, já nejsem k tvojím službám. Verček. Tak tu nějaký čas možná počkám. Protože stejně tu nikdo není. Takže já se s váma loučím a v dalším díle budu opečovávat verček, který možná bude můj, možná ne. Takže se mějte.